Tohle je můj první den na mineru, pokud z nějakého důvodu nevíte. Tak je to youtuberský server, kde je tuhle sezónu hromada módů a celý svět je díky tomu naprosto šílený. A jelikož jsem skoro žádný videa z mineru neviděl a ty módy taky neznám, tak mě dost věcí překvapilo. Ať už to jsou ty samotné módy nebo šílený stavby hráčů. Tohle je moje reakce na první připojení na mineru. Doufám, že jsem tady správně. Wow, jsem tady správně asi. Okay, ježiš, Maria, kolik je tady itemů? Dobrá, a kde to sakra jsem? Kdo tady je? Je to jenom gamer? OK, cus. Ježišmarja. OK, já jsem hodně zmatený momentálně. No a můj cíl tady v tom videu byl získat pár základních nástrojů, ale hlavně se podívat po serveru, co ostatní hráči postavili, a taky zjistit, co vlastně je všechno na tady tom serveru za módy. Naštěstí jsem ale na konci videa potkal gamera, který mi dal pár dobrých tipů. A jako jsem žádný videa skoro, možná taky jedno, dvě videa z mineru jsem viděl a vůbec nevím, o co tady, nebo jako vím, o co tady jde, že jo, logicky vím, že tady jsou módy. A vím, že jako, vím, co to je, že jo. Ale co se tady všechno děje? Platba za zebry? OK, co to sakra vydává za zvuk ta zebra? Huh? What? Takovýhle zvuk vydává zebra i v realitě? Tak, tady je nějaký, to jsou diamantové čestky? Wow, OK, tady někdo hodně flexí. Já nemůžu asi vykrádat, co? ne, to nemůžu dělat. Tady je pošta. Ježíš Maria, co je tady všechno za mody? OK, what the fuck? Tady je napsáno úplně všechno. Výborně, já jsem si jistý, že lidi, co miner sledují úplně od všech youtuberů nebo od většiny, tak určitě vědějí, o co jde, ale já teda fakt nevím. Marvex shop, podívejme, co se tady prodává. Dva staky rovná se jeden dia. Co to je? Nějaký koleje? Tady asi má být spawn, tady jsou nějaké věci, jsou tohle věci zdarma? Tyjo, všichni už tady začali, já budu tak pozadu. No nevadí, ty vogo, tady jsou fakt dobrý obchody. Novinka, výherní automat? Mohli bychom zkusit gamblit, tyjo, počkat. Galaktův obchod, OK. Jak to tady funguje? Kde to je? Novinka, výherní automat, opatro níž. Jak se dostanu ale nahoru? Jo, tam tou vodou, OK. Jdeme se podívat. Výborně, limit. Dva pokusy hráče za jeden, za den, zatím. Musím hodit netherite ingot? OK, wow. No, samozřejmě, nejjednodušší způsob, jak zbohatnout, je pomocí gamblení. Takže možná to zkusíme, ale nevím, jestli se mi podaří získat netherite ingot. Dobrá. A to tady projdu, hele, tady to bude takový moje první prohlídka. Shop vlastní Moon. Obchod s vesničanama? Cenu zjistíš tu. Cen za jednoho villager 10 diamantů. What the fuck, ty vesničani? Se nějak hrozně hejbou. Jedno kolečko, jeden diablok, jeden křeček, jeden diablok. Na to nemám, abych si teďka pořizoval křečka, na to jsem moc chudej. Po výstavbě vstup zakázaný? Taky velký obchod s materiály. Aha, dobré, nebudu tam chodit, to držíme pravidla. Jaká co ta zebra tady? O, to vlastní gamer, ono tam je napsaný. OK. Tak kdyby tady byla zapomněla, hele, tak bych si ji vypůjčil, rozhodně by se mi hodila. Možná odejdu kousek dál a začneme normálně hrát. Myslím si, že prostě natěžíme dřevo a zkusíme tady s tím něco udělat. Nevím, jestli tady jsou nějaký dárky zdarma, jsem jako trošku doufal, že by tady něco mohlo být. Wow, tady to vypadá dobře, tady ten most, OK. No dobrá, potřeba bych jídlo. Je tady něco, co bych mohl sníst? Stejně není. O, tady je čestka, je tady trošku jídla, já si vezmu, snad to někomu vadit nebude, ale potřebuji jídlo. Tak abych se někam dostal. Jdeme teda se podívat, tamhle někdo určitě bude bydlet, ne? To vypadá moc pěkně na to, aby tady nikdo nebydlel. Slunce zapadá, jsem trošku nervózní, co? A tady je ty vogo, tady mají cedule dokonce, kam se má jít? OK, spawn, vlakové nádrží, můžu jít na vlak? Potřeba jich dopravit někam daleko. Otevírat. Wow, co je tady to? Směr, já nemám, kde jsou vlaky ale? Kdy přijede vlak? Si musím položit svůj vlastní protisměr. What? Ty jsou prostě koleje? Tak je to šílený. No, gamer se vyspal, dobrý, jeden. Ty vogo, tady jsou pěkně tlustý stromy, tady to je 3x3. Tak já tady nechci nic ničit na spawnu, abych to neskazil. Samozřejmě. Nemůžem to tady kazit všem těm lidem, co tady na to už dlouho pracovali. Tady nechci přejít a prostě jim tady zničit nějaký důležitý les, ale tady už se natěžím dřevo. OK, tady to je baobab luk, dobře. Zkusím tady udělat nějaký takový základ dneska, nemám v plánu nic extra velkého. Možná se podíváme, kde někdo bydlí, abych načerpal nějakou inspiraci na to, co tady budu dělat na tom serveru. Ale vezmeme si dřevo, bum, uděláme si crafting table, tyčky, tady je nějaká cesta. Já když se podívám na mapu, tak vidím jenom to, kde jsem byl, OK, dobrá, no. Moc tady toho vidět není. O, tady máme jeskyně, ale dobře, jdem sem dolů. Já si tady udělám krumpáč. Dostal jsem achievement Stone Age, výborně. Uděláme si kamenný krumpáč. Děláme si sekirku, lopatu. Tak, dám si ještě ty radši ty boty. Tak, a potřeba bych. Máme tady uhlí nějaký? No, tady vůbec nic nevidím, tam je hrozná tma. Ne, tady je uhlí, počkat.
Okej, tak pohoda, tak pohoda. Vezmeme tady teda hromadu uhlí, ať tady můžeme osvětlit tu jeskyni. Doufám, že no, jsem jako poblíž spawnu, takže očekávám, že to tady bude asi vytěžený. Ale uvidíme. Okay, jo, vede to někam. Máme tady železo, krása. Máme tady kopr, okej, vezmu si ho, to se může hodit. Možná na něco moudovanýho. Třeba na to přijdu, hele, radši si ho vezmu. Tady ještě máme železo, krása. Máme tady i lapis, dobře. Tak jdem nahoru, hele, tady tak jeskyně teda za moc nestála, tam už to dál nevedlo. Serem, to tady ještě prozkoumal, máme tři železa. Možná bych si udělal ještě pec, než někam půjdem, udělám si železný krumpáč aspoň. To je takový základ podle mě. Mám i sekirku, takže zatím tady natěžíme nějaký dřevo, ať mám bloky, kdybych se potřeboval někam dostat. Tak já budu kancet uvnitř, aby to nebylo vidět, abych to tady neskazil. Gamer píše, jinak doporučuji začít s batohem, můžeš vycraftit nebo se prodává za jeden dia na spawnu, moon. Ok, dobře, no já bych rád si koupil batoh za jeden den, ale momentálně těžím dřevo. K tomu se ještě musím dopracovat. Ještě se zeptám, ale není tady někde nějaký free shop nebo tak? Kde bych mohl vzít věci? Něco, co někdo nepotřebuje, hele, kdyby někdo měl něco navíc, tak si říkám, že by se tady mohlo hodit. To asi ne, ale jestli chceš, můžu ti dát věci, Jako nechci zase dostat všechno zdarma, ale musím si něco vypracovat. Okay, díky za nabídku, ještě to zvážím, takže nic zdarma tady asi nezískám, ale můžeme si vycraftit železný krumpáč, to je pozitivní. A kde je gamer? Já se musím podívat, jestli bych nešel za ním. Já musím podívat na miner mapu, musím jít na jih. Okay, takže si půjdeme za gamerem, hele. Záleží, jak to chceš hrát, většině rád nemáš dostávat věci, okej. Okay. No mě by nevadilo dostat pár věcí zdarma, hele, co si bude. Jsem značně pozadu proti ostatním, co už tady hrajou, tyjo, dva měsíce možná. A spawn ve výstavbě. Celý spawn ve výstavbě? Co tady sakra bude, tyjo? Okay, máme tady krásnou cestěčku, já se tady potom serveru projedu, ale musíme nejdřív tady vlastně zjistit to, co tady je. Tady vánoční stromeček? To by měl někdo už pokácet, ale už je po Vánocích. Wow, tady dostali, je hromada vánočních dárků. Okay, wow. Oh, 4 diamond bloky. V náhodné česce tady. kdyby tady to byl survival server, prostě na nějakým random serveru, tak už to tady beru všechno a vykrádám to, ale přijdu si blbě a takhle, když to tady asi někdo má, no. Tak jo, kolik mám jí teď, sakra? Tady není žádná cesta. Jdeme teda savanou se podívat. To je něco, jdu správně? Jo, tady by měla být nějaká cesta. Teď se dívám na mapu na druhém monitoru a něco by tady mělo být tímhle směrem. Mám tady pouštní studnu. Duhový stromy? What? Co to je za dřevo? Okej, to musím odzkoušet. Tak tohle je šílený. Eukalyptus log? Ono to mění barvu. Wow. Ty plenky, ale okej, ty mají jarnou barvu. Dobře, trošku nudný už. Jo, tady jsem zpátky na cestě, výborně. Tady šipka a není tam nic napsáno. K se jdem podívat tady tím směrem. Tady měl být pár jako basic, kde lidi bydlej. Takže se podíváme na to. Potřeboval bych ten vlak, ještě se zeptám. Jestli tady vlaky jezdí, nebo jestli musí být svůj. No, tady je socha svobody. Já jsem došel až do Ameriky, tyjo. Oh wow, tamhle něco obřího. Co to tady máme? Ok, tady je. Marvex, Bright, Spawn, Moon. Ok, koleje jsou jen u Marova, vedou Bright, myslím, jde zatím. Ještě bohužel nejsou. Já to neodpověděl na moji otázku, jestli tady vlaky jezděj. Co tady? Duhový sklo, to mění barvy. To je masivní strom, tohle někdo postavil, nebo se to tady spawnulo? To popravdě nevím, ale je to naprosto duhový a naprosto masivní. Tamhle něco obřího, ale jdem se podívat. Ok. Ježišmarja, co se to tady děje? Kolik je tady lidí na jednom místě? Tohle není legální, já bych měl zavolat prostě nějakou policii nebo něco. Chudáci, kdo to je to vlastní? Ok, tady je hodně kolí. O, už vidím vlak. Už vidím vlak, ty jo. Ok, já jsem... jsem čekal, že vlak bude teda jako menší. Tohle jako obří. Wow. What? Nevím, jestli bych tady to měl spouštět. Na tohle nemám licenci. Tohle nemám řidičák, nebo co je sakra potřeba na vlak. To se bojím. Ok, tovar na čokoládu určitě neosvěnčím. What? Co tohle je? Kdo tohle vlastní? Ok, moc jsem se nedozvěděl, ale možná jsem se měl podívat na pár videí nejdřív z Mineru, abych věděl. No ale chtěl jsem si to užít prostě takhle raw, prostě bez žádného jako Ok, tady to je ten mod create, to znám, hele, já jsem se díval jako za co je tady za mody. A tady je ten mod, který prostě se hejbou ty věci, který tady dává jako i hejbátka a podobně. To je zajímavý. Pár tyček zdarma, díky. Tak, tady něco je, ale to vypadá jako Iron Farma. Nebo něco. Dobrá, ale projdeme okolo obřího duhového stromu. A jdem tady, tady vidím cestičku. Tady jsou zase šipky, takže se můžu orientovat. Tady to je takový server tour ode mě, od nového hráče. Gamer 550 metrů, Marvex 150 spawn. To je všechno tam na tu stranu. Tady Pedro, Galactus,
Dobrá, okay, tak se podíváme na tuhle stranu a pak půjdeme zpátky za gamerem možná. Okay, teď bych docela ocenil ten vlak, ale tady krásně, ty koleje jsou prostě zahnutý, to není ani Minecraftový reálně. Ty jsou úplně šílený módy, tak já nevidím tady žádnou bejsku, ale za chvíli bych měl být u Pedra podle mojí mapy. Kterou jsem dostal k orientaci. Tak je tady zničená vesnice, výborně. Oh wow, nějaký černý barák. Oh, mám jumpus, mám, tady jsou bíkny, nádhera. Tady má někdo hromadu knih. Tady se někdo vystěhoval, co je tady ta hromada knih, sakra. Okej, okay, to vypadá vtipně, tyjo. Co to je v tom baráku za zvuky? Kudy se tam dostanu? Wow, oh, no to není hotový, ježiš, to je nějaká obří farma. Možná vyskočit, že podívám se sem. Tam dole jsou vesničani. Tyjo, okej, okay, tady to je brutálně, co je tamhle to? Tam jsou nějaký skřídci, tady to je šílený. Ale není to hotový, hele. Takže jdeme odsaď pryč. Tak, jdeme po kolejích, snad mě nepřejde vlak. radši naběhnu zpátky na cestu. Tak, a jdeme zpátky. Tyjo, tamhle má někdo dům, okej, okay, to vypadá dobře, tyjo. To je na takovým malým ostrově. Jo, tady má někdo bejsku pod tím obřím stromem, tyjo. Tak možná jsem měl jít přes nedr, to by možná bylo rychlejší. Když teď nad tím přemýšlím, teď tady brutálně prší, ale já tady prostě zmoknu. Ten nejchudší obyvatel Mineru tady prostě musí přetrpět ty těžký podmínky. Sakra, jak se tady mám vyznat, tady je tolik cedulek. Gamer, 550 metrů, jdem tam. Ach, dobrý, gamer se vyspal, díky bohu, už mě zachránil před deštěm. Tak Clarissa, wow. To ještě není úplně hotový, ale lidi tady zas tak pokročili nejsou, ale rozhodně všichni na mě hotovou bejsku, jak jsem zjistil. Takže na tom možná nejsem zas tak špatně. Okej, okay, tady má asi gamer základnu, bych řekl. Si myslím, podle mapy, jestli to chápu dobře. Okay, wow, oh, on chce udělat obří mapu takhle tady dole, já už to vidím, hele. Tyjo, tolik zlatých čestek. What the fuck, co je tady to? Co tohle je, hej, počúvaj. Tyjo, jaký obří stroj. To je obří vrtačka prostě nějaká. Wow, jo, tady to není na ničení kamene, hele, já tady ten moc trošku znám. Tady zvířata jsou tady mírně přemnožený. Nevím, jestli by tady to nechtělo nějakou inspekci, tady ten server. Je tady hodně čestek, tady to někdo nemá moc organizovaný. Tady to der... kolik je tady čestek, sakra? Co v tom je? Nedrak nějaký? What the fuck? Ok, jenom tady ten kobl deep slate. Ok, no gamer tady ale není a on je na spawnu, takže jdem nedrem na spawn. Myslím, že to zkusíme se podívat do nedru, tak když už jsem tady, se budeme do nedru. Ok, čekal jsem nějaký takový systém, ale tohle je teda fakt divný. What? Co je tady to sakra za kytku a kudy mám jít, abych se dostal na spawn? Tudy. Musíme jít tudy. Dobrá, tady je, o, tady je velbloud. A tady není nikdo, že jeho vlastník. To znamená, že je zadarmo. Jo, myslím, že jen dobře. Spawn, jo. Tvoko, přes nedr to bylo tak rychlejší, protože jsem zakrát nešel tudy. A v nedru to vypadá úplně šíleně dobře. Tamhle taky, tamhle je Bastion, hele. Znáš, že by se mali podívat do Bastionu. Okay, jdem se nám podívat, trošku dobrodružství zažijem, hele, než se vrátíme na bezpečný spawn. Wow, to je moc dobrodružství tady to. Běž dolů. Já si myslím, že většina lidí neví, kde přesně se v Bastionu nacházejí gold bloky. A já to vím, takže možná, že tam nějaký budou, hele, možná bychom tímhle mohli trošku zbohatnout. Takže budu doufat, že hráči Mineru nevědí, kde přesně jsou gold bloky ve všech Bastionech. Oh, je tady čestka dole. Vy se na mě nenaštvete, co v tom je? Loot isn't generated? Počkat. Oh, wow! On je nevylutěný, počkat, on je možná... Tady jsou čestky udělané tak, že každý si to může vylutit sám za sebe, že každý mu tam generuje něco nového. Tak jo. Jdeme se podívat teda dovnitř, tady budou ty gold bloky. Tady, tady ne, musím, tak, ale tě líp vidím, si zapnu. O ne, tady to je vytěžený, tady byly gold bloky. Ok, jak jsem spolíhal blbě. A nevadí, ale nahoře budou čestky, které budou jakoby nevylutěný pro mě, si myslím. Já jsem dobře pochopil, jak ten server funguje. Oh yes, jsou tady. A nejsou tady pigmeni? Ne, nejsou, máme to zdarma. Tady to je bezpochyby ten nejlepší způsob. Jak prostě získat věci. Iron block, ancient debris, výborně, už se blížíme ty vogo k tomu netherite ingotu. Soul speed 3, nice. Berem to tady všechno, hele. Tak gamer se diví, že získávám tolik věcí. A tady to je úplně zdarma reálně, jak ty česky se generují pro každýho. Tak to je hrozně dobrý, když už tady, oh, máme nepřítele, ale, máme nepřítele. Okej, možná, že to není, až zase tak zdarma. Jo, chill. Ty proběhnu to na druhou stranu. Ty sem nepůjdeš. Dobrý. Tohle je moje. Gold block, výborně gold. Nějaký wither boots. Nádhera. Crying obsidian, chain. Okej, okay, ty jo. Šípy, soul speed 2.
Dobré, tady zlato, šípy, ty jo, tady to je miner speedrun reálně. Tak tady ty boty, kalhoty hele, zdarma. Já si vezmu ty vidrboty, ty voglo. Vypadám docela dobře hele. Bane of Arthropods 4, to si vezmu. Bezčen oficiálně vylútěn, mám docela dobrý věci hele. Docela jsem z toho získal z hodně zlata, hodně železa. Můžu si vycraftit tyjo železný armor. Tyjo, nemůžu vycraftit něco special jako modovanýho? A začnem klasikou, hele, k tomu se dostanem. Možná, hele, pokud máte nějaký dobrý tipy na začátek, tak mi napište do komentářů, co jich měl vycraftit. Jako gamer mi říkal, že vycraftím batoh. K tomu určitě bude potřeba kůže, si myslím, nebo něco takovýho, že jo. Takhle jdem na spawn, je tam gamer, takže jdem za ním. Se podívat, co dělá. A už se přepojil i Javo vlastně. O, vydrskleton. Tak pojď, 1v1, férová, férový 1v1. Ok, tohle není férový 1v1, tohle není férový 1v1. Bum, bum, jeden down. Bum, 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 bum. Ty vogo, všichni ale dostali. Jo, IKEA? Ty můžu zajít do IKEA na oběd? Prodávají tam masové kuličky. Ok, tady se platí diamantem, ale diamanty žádný nemám. Zatím uzavřeno, vstup zakázán. Můžu nakouknout? Doufám, že tam bude ty vogo jídlo. Tady to někdo staví, má všechny bloky na IKEA, to je vtipný, hele. I tady se nikde neplatí, ale goldem ne. Všechno je zady a všechno je zady. Diamanty jsou tady jedna ta univerzální měna. Jo, vidím gamera, vidím gamera, vidím gamera. On tady něco staví. On má dobrý armor, ty jo. Cez gamere, cez gamere. A, čau. Wow, jak to, že je tady voice chat. Počkej, já jsem nečekal, že na mě promluví. Ty kráso, ty seš na hlas. Ty kráso, to máš napustěný, ty. No, co já jsem najednou koukám a vidím tě tady, já jsem zažranej do toho. Okay, já jsem koukal, že tady jako stavíš, jak jsem se šel podívat, abych tady aspoň někoho navštívil. Já jsem si to akorát posouval o blok víc nahoru, protože mi to přišlo, že to bylo moc dole, že tam byl nízký strop a nelíbilo se mi to. Jinak tady jsou ty batohy. Jo, ne. Moon je prodává fakt jako hrozně levně a je to nejlepší věc na start, yes. A každý má jinou výhodu. Třeba ten, co mám já, to je magma, tak... Co to bylo? Já jsem viděl, jak se díval do inventáře. Jo, když otevřeš inventář, tak ono to dělá animace, nebo když píšu, tak to píše lelelelele. To vypadá hrozně dobře. Ježišmarja. Počkej, to vidět i na mě? Jo, teďka vidím, že jsi v inventáři, ale on je tam vždycky stejná postavička, není to jako, že bys tam teďka viděl jako tu moji, je to univerzální animace, ale hrozně se mi líbil ten mod. Potom, hele, pojď se podívat ještě, to je další věc, úplně zbytečný mod, přidává to jenom jednu vizuální věc na všechny typy lam, a... Co to bylo, oni se dívají do sebe. Už to vidím, tady ta. Jo, a tahle má knír a dýmku. Nemůže si to dát na sebe, to co má ona. Tak počkej, jaký je podle tebe nejlepší způsob, jak jako myslíš normálně těžit, jako je tady najdu v kejvkách něco dobrýho, nebo jako? Věc, kam by si mohl jít, nebo dungeon, tak tady kousek, když půjdeš za mnou, tak tady je takovej starterský dungeon, on je trošku zadělaný, ale může se tam prokopat, pár beden tam bude, ale v nedru je určitě jako lepší loot, no, tam kde jsi byl. Tady jak jsou všechny ty lodičky. Tak to je víceméně dungeon. Ok, tady to někdo tady postavil, tady asi nebylo, ne tohle? A jo, to tady určitě nebylo, on si tady někdo udělal minihru, ale může se tam dostat. Asi tady možná, ale zase mu tady nechci rozkupat. Já se podívám. Budu opatrný, aby tady nic neponičil, trošku jsem se bál na spawnu cokoliv, jako vykopat si strom jenom, ale to nebylo něco důležitýho. Tyhle ty žlutý texty to dělal Maty, že ty najdeš jednu hádanku a ta tě dovede k další, až se dostaneš jako k pokladu a nevím, jestli to ještě někdo, nevím, zda to vůbec někdo vyřešil, no. Že bych to vyřešil a našel ten poklad? Začátek vlastně týhle hádanky je u vánočního stromku, ten je tady taky na spavnu. Ten jsem viděl, tam jsem byl. No, tak tam je taková budka, do který když vlezeš, tak tam je vlastně jako první, tam je startovní cedulka první, no. Aha, okej, okay, tak já se na to podívám. Jo, tady je ten vánoční stromeček. Aha, jo, tady jsem byl. Jsem se právě na to díval, že by to chtěl pokázat, že už je po Vánocích jako. A jo, vánoční quest. Ale asi to ještě nikdo nevyřešil tady to. Podíval jsem na tady dárkový box, tady to ještě nevybraný to, nebo si někdo nevyzvednul dárek? Je tam něco dobrýho? Jo, klikni si jednou. Okay. Opožděný vánoční dárek. Dva diamond boty. To jo. Díky moc, Bigge.cz. Si můžeš koupit baťůžek.
Yes, konečně, ty. Já jsem si říkal, že se ho vycraftím teda, ale tak se ho koupím, to je za jeden, tak můj první nákup na mineru. Hlavně si musíš vybrat nějaký dobrý, ten co mám já, ten magma, tak ty u těch batou si můžeš zapnout abilitku, protože někdy chceš mít vyplou, že to je otravný, ale u tady toho batohu je naprosto skvělá, protože máš fire resist, takže v nedru se můžeš koupat v lávě furt. Tohle je dobrý, tak jeden kus... Jo, vezmu si ho ze stěny, jo, dobrý. Akorát, když si vyhledáš backpack, tak se můžeš podívat, co který dělá. Tohle dává jenom partikle, tady ten? Tak to je úžasný, co je tady to? Železnej. Počkej, ten ocelot je nejlepší. To mi dává speedku, když je nějaký mob v poblíž, ten si koupím. No ale to, co je dobrý, tak to si, to, tak to jsou ty steampunk kalhoty, co mám. Aha, koukám na to, co máš, ale? Ono to má double jump. Oh. Když tak tady. Jo, tyjo, díky. To je nejlepší věc, co můžeš udělat. Ty kalhoty si vycrafti. A ty boty, můžeš přes ten baťůžek. Jo, už to vidím. Takhle, hele, zlato ti můžu vrátit, to jsem si získal, takže to vracím. Jenom díky za pěstny teda. Ale zkusím to vycraftit přes batoh. Takhle. Krása mám je. Cool, ono to funguje i ten mod na to, že prostě vidím, jak kraftíš. Ty jo, okay, zkusím double jump. Oh wow, jo, to je dobrý, yes. To se bude hodit. A můžeš teď, když vyskočíš nahoru a začneš takhle padat, tak ti to nedá full damage. To nemáš z toho vůbec. To dělají vlastně ty boty, že pomalinku vlastně jakoby padáš a ty kalhoty dávají ten double jump. Dobrý, ty dávají, jo, avoid full damage, tak to se bude taky hodit, ale. Jinak ten batoh, když si ho pak sundáš, tak můžeš, když ho položíš na zem, tak rozložit postel a vyspat se. Z batohu rozložit postel? Já už to mám, výborně, to se bude hodit. No a pak si najdi místo, kde se zabydlíš, určitě nějaký. To je da, ale já zatím budu bezdomovec asi, nazbírám věci a pak až se rozhodnu. Máš rád křečky? No jako, já jsem se tady spawnul, že tak jsem se tady procházel a říkal jsem si to, křečka, no na to bohužel nemám, to bude možná priorita až později, co musím na něj vydělat nejdřív. Ale to najdeš třeba do té doby. Ale mám těch 17 diamantů, co mě padlo z toho, takže už bych si mohl jednoho koupit. No to asi neutrácej, to by bylo asi zbytečný. Galactus má takový jako useful věci, možná, že tady bys něco našel, nebo u Pedra bys mohl koupit si iron. Pojď se podívat, to by se ti možná hodilo, jako ten iron si možná koupit od Pedra, on má farmu na to a 10 iron bloků za jeden dia mi přijde jako dost dobrá cena, no. A nebo ty enchanty teďka zlevňoval i Pedro. Unbreaking, looting, ty jo, to by se hodilo možná. Za jeden diablok, fortune. Tady můžeš vlastně najít takový gobliny. No a ty když je najdeš, tak potom je dobrý je chytat do cagek, do tady toho. No. Ať, protože oni se despavnou. Oni jsou jak nether, tak i klasicky to si když tak nech, když bys náhodou našel. Já na začátku jsem je nechytal a pak jsem na to přišel, že to nedává do těch cagek a bylo mi to líto, no. Nemůžem chytit tebe? Víš, že může chytit jenom malý zvířata, okej. Okay. Dobrá, odzkouším, hele. Takhle nebudu tě zdržovat, hele, díky moc za tipy. Já teda jdu někam získat nějaký věci, něco vydělat. Tak jo, hodně štěstí se stavbou, vypadá to dobře, že tam vidím toho křečka nahoře. A... Čau zatím, ale čau. Jo, měj se, ahoj. Heno, už vím, jak získat ty nejlepší věci na mineru a to uděláme ale až v příštím díle, takže zatím dejte like a na shledanou.